Vítám všechny diváky na exkluzivní recenzi na Transformers Prime First Edition Double Pack, který obsahuje Optima Prima, nebo Optima Prima chcete-li, Megatrona, pak tři hlavní dětské hrdiny, což je Jack, Raph a Miko, a jednu epizodu ze seriálu na DVD. Podíváme se nejdřív podrobně na obal. Jak vidíte, tak ze zhora má nápis stříbrný First Edition Transformers Prime. Ty má modré lesklé pozadí s nápisem Optimus Prime vs. Megatron. Tady je reklama na Transformers Ride, což je vlastně vlastně atrakce ve Universal Studio, který je tuším někde někde v Americe, v Singapuru to vypadá. Ty máte reklamu, že to obsahuje DVDčko. Na straně tady máte další figurky z First Edition, což je RC, Bumblebee, Starscream. Když to otočíte, tak tady máte klasický vlastně klasickou část plakátu Transformers Prime, kde stojí hlavní hrdinové. Píšu tady, abyste sledovali Transformers Prime v televizi. Je to prakticky reklama na tu pětidílnou minisérii úvodní. Ty máte Megatrona. Ty máte Optima. A ty máte text Rivalry Reborn. Prakticky tady píšou o Optimovi a Megatronovi a jak jdou proti sobě. A teď ještě máte, že se dá ještě koupit Bumblebee on Blaster. Tak to by se měli balení, myslím, že celkem hodně povedené designově. A podíváme se už na samotné figurky. Tak, máme figurky venku. A můžeme začít teda s prohlídkou. Takže DVD obsahuje epizodu Master and Students. Je to prakticky epizoda, která zahajovala první řadu. Premiérová, jak oni říkají. Ze začátku jsem tedy myslel, že tam dají první díl z toho pěti dílů, ale oni to počítají vlastně do úvodní pětidílné minisérie a vlastně zahajující epizodu, vlastně, která zahajuje první řadu, tak to počítají tu epizodu Master and Students, čili jakoby šestý díl. Tady máte krátký text ohledně epizody. Prakticky tam nebude asi žádná podpora titulku nebo dubbingu, bude to prostě anglicky bez titulku. Schválně se nám pak mrknu, jestli tam nebude i nějaký bonus třeba, i když ho nepochybuju, vypadá to, že to bude prostě jenom jeden díl seriálu. Taková zajímavá věc, jestli jste si všimli, tak ta First Edition má všude na obalech a má to i na tom DVDčku nalepené tohleto modré kolo. Zajímalo by mě to, co to znamená, jestli to třeba není jakoby označený, že to neprodejný třeba pro výstavní účely, anebo že to bylo vyřazený z prodeje. Každopádně pak tady máme trojici hlavních hrdinů, kteří se prakticky jinak nedají sehnat než vlastně v této edici. Takže to je Jack,
který jde dokonce z toho podstavce sundat, tak vidíte. Na to, jak jsou postavičky malé, jsou celkem propracované, jak barevně, tak detailně. A na rozdíl od Human Alliance nejsou pohyblivé. Na podstavci má J jako Jack. To je hodně zajímavý. Není to jenom schoda. Všechny postavičky mají vlastně na podstavci z nějakého důvodu písmeno, na který začíná vlastně jich jméno. Řekl bych, že je to z toho důvodu, že v továrně prostě, aby věděli, na koho jaký podstavec spíchnout. Tak to je Raf. Rafael. Rafael slítnul. Amiko. Opravdu odvedli pěknou práci na těch figurkách. Třeba ta Amiko, vidíte, že opravdu jsou vybarvený detaily, jak třeba tkaničky na botech. M. Samozřejmě figurky budou spíš pasovat k Voyagerům, než k tady k Deluxe postavičkám velikostně. A teď už se podíváme na samotné roboty. Takže tady máme Optima Prima. Jak víte, tak tenhle ten Optimus vyšel vlastně jako Botcon exkluziv v balení vlastně jakoby Matrixu. A jestli se ptáte, jestli se v něčem liší, tak ano, jsou tam nějaké barevné rozdíly. A když to lidi porovnávali, tak vyšel, že tenhle ten je barevně daleko lepší než ten Botcon z Botconu. Což je asi i možná logické, protože ten z Botconu byl nějaký vlastně ještě prototyp, který vydali prostě jako exkluziv pro lidi, aby měli nějakýho Transformers Prime robota dřív, než ještě vůbec půjdu do prodeje. Vidíte, tak kola má pohyblivé. Tady vzadu má nasazený kanon, ten můžete sundat. A pak má vlastně tady ten čudlík připravený na nějaký ten svůj tahač, bohužel žádný k němu není a předpokládám, že Hasbro ani žádný nevydá. Takže možná jenom pokud zase nějaký fanoušci něco vytvořej, že tam půjde k němu dokoupit. Vepřu autobotí symbol, průhledná modrá okna, žlutá světla, klasický Optimus. Není vůbec špatný. Na deluxe verzi myslím, že je celkem v pohodě. Ty máme Megatrona. V jeho cybertronském modu stíhačky. Jak vidíte, tak tady je mu vidět hlava. Možná připomínka k té figurce je to, že vlastně tyhle ten předek, ten čumák, takže je prakticky pohyblivý, není tam nějak upevněný. Že takhle trochu narazíte, vám se to ohne. Dá se tam nějak zacvaknout. Aspoň se na to teda nepřišel jak. Jinak Megatron má opravdu zajímavou transformaci. A ty má dělo. A dokonce jsem našel chybu v transformačním manuálu a to, že jim tam chybí poslední vlastně fáze transformace. Takže máte návod na transformaci na papíru od Hasbra a dokonce je chybný. Nemá tam poslední vlastně část transformace. Ta figurka je tam nedotransformovaná. To vám pak ukážu, až ho budeme transformovat do robota.
Takže nejprve se asi podíváme tady na Optima. Tomu Megatronovi se pak budeme věnovat trošku díl, už jenom kvůli té transformaci. U Optima se samozřejmě začne tím, že mu vyndáte zbraň. To je klasika. Potom chytnete, to je ten vršek. Odklopíte ho. Uvolníte i tady tu část. Rozděláte to. Vlastně tyhle ty části dáte takhle podél. A z těchhle z těch částí takhle ohnete a vlastně uděláte z toho Optimovy nohy. Teď to rozepnete. Tady tu část takhle zacvaknete sem a Optimus má prakticky nohy připravené. Jak vidíte, tak když jsme dali tuhle část pryč, tak se odkryla Optimovi hlava. Teď nohy dáte dolů. Hlavu dáte nahoru. Tady ty části uvolníme. Teď tyhle tři části jsou tady po stranách přichycení takovýma čudlíkama. Vidíte těmahle? Jsou, ty čudlíky vlastně vycházejí z těch, průhledných skel, takže musíte dávat, když to budete rozepínat, pozor, abyste ty průhledný skla tam neurvali, aby vám tam nezůstali. Tak. Tahle celá věc přijde dozadu. Z toho tady vytvoříme Optimovi záda, ale ještě než to uděláme, tak takhle protočíme nohy dopředu. Tak. To tady zacvakneme. Tohle tu dáme tak. Jak vidíte, tak Optimus má pohyblivé i tyhle trubky. Má tam takový dva čudlíky, do kterých se zacvakávají, tak teď s ně pohnete a vlastně zacvaknete je takhle do stran, aby neměl rovně. A to by byly Optimovy záda. Teď tady rozdělíme tohleto. Uděláme Optimovy ruce. Tohle je taková trošku komplikovaná část. Z tohohle se Optimovi udělá vlastně takhle hrudník. Ruce otočíme směrem takhle. Tady to musíme rozpojit. Tak. Teď se nám vytvoří dlaň a tuhle tu věc dáme sem. To samé na druhé straně, máte tady takhle tohle křivé. Tohle to uvolníte. Tak. Dáte to sem dozadu. A teď ještě ty ruce zacvakneme. Prakticky semhle. Tady máte takový čudlíček. A pak tady máte ještě jeden čudlíček a ten malej přijde sem. A tahle ta dírka, ta se cvakne sem. Tím by se ty ruce měly upevnit.
Že to by byl Optimus Prime. Tím, že jeho transformace je kompletní. Jak můžete vidět, tak ano, ramena má pohyblivé. Co tahle ta figurka, co je na ní trošku divného, jsou ony ruce. Hlavně tyhle části. A potom taky to, že lidi si stěžují, že tohle to vlastně má zbytečně tady dlouhý, že nevědí, proč má vlastně tady tu část šedou ještě tady, proč ta dlaň nezačíná přímo zde, že tohle se jim celkem vadí, že má takové strašně moc dlouhé a protáhlé. Samozřejmě mu ještě dáte zbraň. To přijde standardně zacvaknout takhle do ruky. A máme tady Optima. Co je pohyblivosti a detailů týče, mrkneme se na ně. Hlava je opravdu bezvadná. Jak po barevné stránce, tak po stránce detailní. K tý opravdu nemám co vytknout. Pak co se týče transformace a tak vlastně ty původní průhlední skla překryjete Optimovi těma neprůhlednýma. Takže vlastně má ta transformace udělá to, že má vlastně dvojitý skla, takhle dvojitou vrstvu. Což není zrovna ideální, navíc již ty předchozí byly průhledné, ale co se dá dělat. Částečně obilivý v pase, každopádně mu v tom brání tyhle ty záda, mohutná. Nohy jsou opravdu hodně pohyblivé. A co se týče stability, tak ta je zaručená, protože má vlastně tady u těch chodidel vzadu tyhle ty velký placáky. Jak vidíte, tak ruce asi vypadly u toho Optima nejhůř. Jinak ta figurka je celkem povedená. Na to, že je to Deluxe Optimus, tak je hodně povedený. Uvidíme, jak se vytáhnou vlastně z jeho Voyager verzí. Takže to by byl Optimus. Dáme tady prostor Megatronovi. Jak vidíte, tak u Megatrona převládá hlavně šedá stříbrná barva. K tý si taky potom něco povíme. Mě tady světle šedá a trošku tmavě šedá a samozřejmě ještě nějaká fialová. Z toho některé ty fialové části jsou průhledné, jako tady špička kanónu, kus tady Megatronovy hlavy. A která věc v tom manuálu chybí? Takže ukážu vám manuál. Tahle to je vehicle mod, jak podle manuálu má vypadat. A tohle to je dotransformovaný vehicle mod. Ano, autoři tady zapomněli udělat Megatronovi po straně křídla. Na obalu je Megatron má. A když se podíváte tady nahoru na manuál, tak tam je má taky, protože je to prakticky stejná fotka, co na obale, akorát, že šedá. Ale prostě v transformaci to nikde napsané není, je to prostě podle nich je kompletní takhle. To samé, když tady máte vlastně transformaci z rakety do robota, tak tam to taky vůbec není. A jak se toho docílí, těch křídel? Prakticky uděláte Megatronovi s nohou, s půlky nohou. Jednoduše, takhle vám ukážu, jak se to transformuje zpátky. Takhle máte tu nohu.
tohle, co schováte do ní. Tak. A tak. Prakticky oni tam mají tohleto. A co vy musíte udělat, až ho dáte do té lodi, je to, že tu nohu normálně takhle otevřete. Teď tuhle tu část takhle posunete sem. Ty má dírku, kterou zacvaknete do tohle čudlíku. Tak. A potom... zapadni tam. A potom pomocí nože nebo nějaké čudlíku, teď mi to je zrovna prstem, vytáhnete vlastně špičku. Tady tu. A to je celé. Takže kdybyste náhodou získali tohle Megatrona, tak postupujte klidně podle toho návodu, ale nezapomeňte udělat tuhle co poslední část, která tam chybí. A teď se už podíváme na transformaci do robota, takže nejprve stáhneme ty křídla. A uděláme z nich nohy. Jedna. Abych se přiznal, tak tenhle ten double pack jsem kupoval kvůli dvou věcem. První jsou ty děti, které jinak nejdou sehnat, a druhá věc je ten Megatron, který se mi opravdu hodně líbí. Jeho Voyager verze. Pardon, jeho Deluxe verze. Víc než ta Voyager. Teď uvolníme kanon. Dáme ho stranou. A pokračujeme v transformaci. Uvolníme nohy. Tady z těch čudlíků a potom jsou ještě zacvaknuté tady. Tak. Tyhle dvě části ty můžeme dát stranou zatím. Co se týče nohou, tak uděláme chodidla. A to tak, že tyhle ty dvě části vlastně prohodíme. Tuhle dáme dopředu, tuhle dozadu. Megatron má trošku tu transformaci komplikovanější. Tuhle tu část musíme uvolnit. Tady uvolníme ruce. Tak. Tuhle tu část dáme dozadu. Jak on jí tam má vzadu? Dáme ji tam takhle zatím. Teď vlastně celou tuhle součást dáme takhle dolů. Ty dvě části posuneme nahoru. Ty Megatronovi udělají hrudník. Tahle část, ta prakticky, ta je volná. Ta by vám měla vlastně pomoct v transformaci, aby vám nepřekážela, tak se většinou takhle vždycky uvolní. A hlavně u vozidla ji máte tuším takhle dole. A u Megatrona potom, až vlastně ho transformujete, tak ji máte takhle nahoře.
Teď uděláme ruce. Koukám, jestli to... Asi to dělám dobře. Jo, dělám. Tak. Nohy tady protočíme. A teď se ještě musíme vypořádat s těma zádama. Se nahoru. A záda jsou prakticky asi takhle hotová. Tam už se nic moc nedá dělat. Jsou prostě takové trošku volnější. Ale bohužel je to tak. A to by byl teda Deluxe Megatron. Tohle, co dělám, můžete buď klasicky připevnit na ruku, anebo mu z toho udělat zbraň. Takhle vyklopíte držátko a můžete mu jít dát do ruky. Takže Megatron to může používat jako nějaké pulzní dělo, které takhle drží. A nebo klasicky. Zase to zasunete. A ty máte dírku, kterou nacvaknete do tohohle na této ruce, na druhou mu to nejde dát. Tak. Takhle, mě osmě se to líbí to takhle víc. Klasicky. Jak víte, tak tady veprostřed má deceptikonský symbol. Co se týče hlavy, tak ta je opravdu luxusní, opravdu propracovaná, líbí se mi. Jak víte, tak když ho dáte proti světlu, tak mu svítějí oči. Co se týče barevného provedení, tak to jsem se chtěl zmínit. To mě celkem zklamalo. Z toho důvodu, že když tenkrát ty figurky vystavovali na Botconu a na různých akcích Hasbro, tak tam měli prototyp tohle Megatrona a ten byl vlastně barevný celkově v téhleté stříbrné. Tyhle části vlastně, co má tady jenom šedé, tak ty byly ve stříbrné. Jo, tady vidíte, že tady má ještě ohebné ramena. No a vlastně jejich finální produkt byl ten, že tam dali minimum té stříbrné, dali mu to jen na hruď, sem tam a na celou hlavu. A ostatní nenabarvili, ale nechali to na šedo, což mě celkem nakrklo. Hlavně tady u těch nohou nevím, proč tyhle ty vlastně čudlíky ohebné, které vám drží ty dvě části nohou, ze kterých pak děláte křídla, tak proč je udělali tmavě šedé a neudělali stejné barvy jako tohle, co teď to vypadá strašně divně, proč má tady hranatý šedý čtverce. To je tak jediný mínus, barva. Jinak ta figurka, jak víte, je opravdu promakaná, propracovaná. Jako lidi, co budou chtít a jsou šikovní, tak si vždycky udělají custom, že si to přebarvějí na stříbrno celý. Jak víte, tak přesně jako v seriálu, některé má ty fialové části. Ty figurky z Transformers Prime se mi právě líbí díky tomu, že jsou hodně věrně podobné seriálové předloze a celkem i hodně ohebné, jak víte, tak dlaň, loket, ještě tady může, ramena má na ball jointu, takže ty jsou taky v pohodě otáčet.
jediný, možná takový, musí dávat bacha, tady na ty záda, které taky nejsou nějak extra upevněné, a když vlastně hýbete s těma rukama, tak mají tendenci se povolovat. A při transformaci, mně se to stávalo, když jsem poprvé transformoval do vozidla, tak tyhle ty části na těch zádech mají tady tendenci se uvolňovat z těchto západek, nebo jak bych tomu měl říkat. Takže na to si dávejte bacha. Nohy samozřejmě taky bezvaně ohebné. To je opět takový ball joint, takže Megatron opravdu tu nohu může pohybovat, může s ní pohybovat kam chce prakticky. Že to by byl Deluxe First Edition Megatron. Ty máme Optima. A tady máte Haranty. Tady bude Jack. Raften bude někam utíkat ke žluťákovi. A Miko se zase bude srát někam, kam nemá. Takže to by byla asi, řekl bych, hodně dlouhá recenze na First Edition Double Pack. On to není jenom Double Pack samozřejmě, protože tam toho máte víc, máte tam ještě dětské postavičky a DVDčko. Každopádně myslím si, že vzhledem k tomu, co se tady všechno recenzovalo v tomhle videu, tak je ta délka ještě dost přiměřená. A samozřejmě určitě budete chtít znát moje hodnocení. Nebudu tady hodnotit každou figurku zvlášť, dám hodnocení za tenhle ten balík celkový. A to dávám rozhodně 5 z 5, protože v něm najdete plno bezvadných věcí. A ty figurky jsou opravdu taky povedený. Takže opravdu tomu dávám 5 z 5. A těším se na vás někdy u další recenze na Transformers Prime.